I close my eyes, then I drift away into the magic night. I softly say a silent prayer. Ty působíš, jako kdyby tě absolutně střelilo. Nejděsivější na tom je, že máš absolutní pravdu a nejseš střelený ani v nejmenším, okej? Okay? Zatím, Tyme, víte co, možná ty lidi, kterým střelilo nejvíc, jsou jako tachometr, okej? Okay? Uděláte 9999 kilometrů. Okej, okay, myslel jsem, že to je chybějící část modelu. A pak to uděláš brunk a jste zpátky na jedničce, jo? Okej. Okay. Mimochodem, polovina těch grafitů je jako die, zemři a tak. Opět, já myslím, že to je prostě jenom New York. OK, hot take místnost, hot take místnost. Já nemám zase tolik hot takeů, čeče. OK, nějaký vymyslíme do příště, jo. Už jsem nasral Bioshock fanoušky. Už jsem nasral FromSoft fanoušky. Ještě na něco přijdeme, OK? Něco určitě vymyslíme, hele. Hej, děkuju. OK. Alane, můžeš mi říct, jak ten bazmek aktivovat, aniž bych plejtval veškerý baterky, co mám? OK, protože to je pořád jednička, není to aktivovaný. OK, jenom se na to doslova stačí chvilku dívat, dobrý vědět. Hala! Let's go, troška vandalismu, no ne? Pff. Víte co? Když vývojáři úmyslně, já si uvědomuji, že to je asi rozmístěný náhodně. Ale když vývojáři do své hry dají zatracenou bedínku na věci a není v ní ani kulový, beru si to osobně, OK? A worst case. Náboje, těla a bourbon. Nebudu to googlit, ale dal bych téměř ruku do ohně za to, že všechno tohle jsou názvy. Víte co, budu to googlit, OK? Jak to bylo? Bullets, bodies, bourbon. Je to Max Payne kapitola? Max Payne. Nevypadá to. OK. Přece jenom v Remedy mají nějaký půd sebezáchovy. Kult slov. Video esejisti. OK. To nevím, jestli je úplně nejlepší, ale na Casey Wakeu. OK. Miyazaki ten level nadizajnoval dobře, OK? Všechny patřiční zkratky jsou tam, kde mají být, fajn? A Casey. Nevím, proč ti říkám Casey, protože jsi ve skutečnosti Alan, OK? Podívej. Lupneš to sem, OK? Teď se vrátíš. Šlohneš tohle z toho světílko. A půjdeme s ním hezky dolů, dobře? Musím říct, že Alanovo prostředí se teda pěkně změnilo, ale od té doby, co v prvním díle běhal s Barrym v lese a měl tam rock'n'rollový koncerty na opuštěné farmě. Musím říct, že nevím, jestli si nutně přilepšil s New Yorkem, jo? Ale změna prostředí to je rozhodně. OK, a jsme v Caldera stanici. Budu úplně upřímný, z nějakého důvodu jsem si myslel, že na Caldera stanici se půjde těma schodama, co šli nahoru, ne dolů. A netuším proč. Nemám nejmenší šajnu. OK. Bam. Prahojdi, jak řešíte svoje tikety? Protože my skate, my už teďka do Prahy moc nejezdíváme. Ale dělali jsme to vždycky přes aplikaci, přes lítačku. Úplně poprvé, co jsme tam byli, tak jsme to dělali přes SMSku. Což
To jsem si připadal jako extrémní Maďar v kukuřici. Nikdy jsem si nepřipadal jako neohrabaný, zavoraný člověk. Ale ano, Praha pro mě byla kulturní šok. A potom jsme se nainstalovali tu lítačku aplikace a ta byla dobrá. Ta fungovala dobře. OK. Nechte mě hádat, je tohle ta stanice z prvního Maxe Payna. Ale nemyslím, že tohle je jenom stigmata, což je něco, s čím musíš k optometristovi, chlape. OK. Nastav echo tím, že se k němu přiblížíš z patřičního úhlu. Ale ne, chlape mu, já se snažím, OK. OK, tady to bubnuje. Tohle vypadá aspoň jako částečně dobrý úhel, protože takhle to dělá doslova kulový, OK? OK. Blumbus. Caldera Street Station. The name made me think of the exit wound of a bullet. I had a flash of inspiration. The ghost of my fictional detective. A story thread I could use in my writing. OK. Ono tohle je zajímavý, jo. Protože ta Caldera stanice je něco, co John ale... OK, víte co, ty jména už jsou natolik matoucí, nemyslím, že bych je měl úmyslně ještě víc komolit. Ale Caldera Station je něco, co Casey zmiňoval už na začátku hry, kdy jsme byli se Ságou v tom lese. Takže už tehdejší Casey věděl, že Caldera Station je něco, co existuje. Protože Alan to napsal. Protože Alan napsal Caseyho a psal v nějakém svém příběhu o Caldera Station. OK, objevil si první svůj příběhový zápletkový element ze vzpomínky, OK? Můžeš ho přepsat do reality. Jdeme si hrát na boha, OK? To se nikomu nikdy nevymstilo. OK. Sorry, Alane, nečekal jsem, že to přeskočí tvůj dialog, omlouvám se. OK. Víte co? Když vidíte ten policejní odznak vedle toho Francouzáku nebo co to je, to není dobrý znamení. OK, ale když se tady pozměnil. Holmku jedna. Existuje nějaká byť jen sebemenší šance, že se něco změnilo i tady vzadu? OK. Není to jako... Tvoje příběhy za nic nestojí. Nemají žádnou uměleckou hodnotu. Jseš mizerný spisovatel. Laciný detektivky a pretentiozní šitáš, OK? To je všechno, k čemu jsi dobrý. Podívej se na mě, podívej se na svou práci. Nevím, jestli můžete temnotě udělat, ukázat prostředníček, ale to mě ještě nikdy nezastavilo, OK? Zasraný gaslightovací graffiti, OK? Graffiti jako ta nejhorší ex-manželka, OK? Vždycky jsem měl živou představivost, ale tenhle sen mě znepokojoval. Byl divoký a temný a zvláštní, dokonce i na moje standardy. Takže jo, začalo to snem. OK, víte co? Tohle svinstvo není v pořádku, OK? V hororovém příběhu se vždycky oběť ptá proč. Ale nemusí být žádný vysvětlení a ani by tam být nemělo. Nezodpovězená záhada je to, co s náma zůstane nejdýl. Já nesnáším filmy. Víte co?
potlesk, ok? Já nesnáším filmy, co mají potřebu vysvětlovat svoji zápletku, když to nic nepřidává, ok? Mluvím o hororových filmech, kde máte film, co má hodinu 20 ve 45 minutách, ačkoliv se celých 45 minut hlavní dva protagonisti potahovali po nějakém lese a utíkali před monstrem, tak najednou narazí na nějakou starou prapadinou bábu, která je starší než hlína, která jim vysvětlí, a tady ve skutečnosti probíhá kletba od té doby, co můj manžel Oleandr zabil naší vnučku, která stvořila démona. Já to nechci vědět. Já to nechci vědět a to, že to vím, co je podstata toho démona a toho monstra, dělá ten film horší a jste špatný režiséři, ok? Jste špatný režiséři a styďte se. Víte co? Upřímně proto si myslím, že analogový horor, takový to Gemini Horror Station, nebo jak se to jmenuje, dřevolesci, tady ty věci, jsou v poslední dobou tak populární. Protože já už mám plný zuby debilních hororů, co vám podávají. Jedna za maminku, jedna za tatínka. Ne, nechte mě to střebat samotnýho! Tady máte hot take, okej? Okay? Tady máte hot take! A co se děje? Já jsem myslel, že jsme na loadovací obrazovce anále. Okej. Okay. Krci písek. Uráží mě to upřímně, okej? Okay? Uráží mě to! Víte co? Lidi držkujou na J.J. Abramse, ok? Že nikdy neumí správně zakončit svoje záhady, ok? A to je přesně ten problém, ok? Ten člověk by neměl zakončovat svoje záhady, protože 90% času vysvětlení pro záhadu není uspokojující. Tak ho napiš líp. Ne, mám lepší nápad, ok? Nepište ho vůbec, ok? Vol. to mě patří, ok? To mě patří za to, jaký nenávistný sráč dneska jsem. Nepamatuju si, jaká záhada, kor v hororu, nebo jaká podstata nějakýho hororovýho monstra byla zajímavější, když jsem věděl, v čem tkví, co je její skutečná podstata, ok? Ok, Silent Hill 2, ok? Protože to je ta jedna hra na světě, co to dělala dobře, ok? Krucí písek. Míň je víc, ok? Podívejte se na můj penis. Vole. Krucí písek. Tomíko! Když to tak dobře víš, zkuš něco napsat sám. Ne, ok? Já nechci nic psát, já chci jenom konzumovat dobrý příběh, ok? Alan psal! Podívejte se, kam se dostal Alan! Podívejte se, kam ho to psaní zatáhlo! Vypadám jako člověk, co má tohle zapotřebí! Vypadám jako člověk, co už z vlastní existenci takhle nebojuje dostatečně! Vypadám jako člověk, co už takhle není svůj největší nepřítel! Já bych totálně porazil ty blbý stíny. Ne protože bych byl silnější než oni, ale protože ty stíny by viděli, co jsem začal, zjistili by, že... Toho nejsem hoden, ok? Byl by to ten stejný případ, jako proč nás ještě nenavštívali mimozemšťani, ok? Víte co, oni tam někde existují nejspíš, oni tam někde dělají blablabla v těch jejich vesmírných talířích a když spatřili, jaký je lidstvo hromada hulvátů, tak řekli, víte co, to za to nestojí. Ok. Mám slova moci, ok? Přesně to jsem potřeboval. Celou dobu tady říkám, jak moc bych potřeboval slova moci, ok? Jsem rád, že mě hra nějaký poskytla. Kruci zatracený písek. Vole. OK? Dejte mě dřevolesce a nedávejte mě bábu, nějakou starou rašpli, co mě vypráví o tom, jak tady dbí démon, který tady přichází, protože lidi jsou krutý, OK? Nechci to vědět. OK, tohle vypadá kurevsky děsivě, ale ne. Budu s tebou úplně upřímně, OK? Našel si novou scénu, běž na svojí tabuli, aby si přepsal realitu v kolapsovaném tunelu. Je zajímavý. Je zajímavý, jak Saga i Ulan mají každý něco svýho. Protože nic takového v prvním Ulanovi nebylo. A samozřejmě to, že přidali pro Ságu tu její tabuli je velký nový herní prvek, je cool, že udělali ekvivalent i pro Ulana. OK, jeden zápletkový element může být využitý v několika scénách. Vyber ten FBI agent, zápletkový element, aktivuj ho entrem, aby si přepsal realitu. OK, bam.
pošleme Caseyho sem, ok? Ok, tohle je cool. Ok, tohle je cool. Federal agent had come here looking for answers. What happened? All he found was a fate worse than some death. Fed came looking for the culprit, but it was a trap. The blood trail disappeared under the rise. Okay. I had a feeling something was waiting there. They're next. I heard the okay. Is this famous writer? Tohle se mě tolik neděsí, jo. Tenhle ten tunel jako takovej. Ale když se podíváte nahoru a vidíte, jak vysoko ten strop jde, jo. Jsem nedal pořádně pozor na ten dialog. Už se těším, až jsem... A víte co, jsem chtěl říct, že se těším, až zase minu obrovskou kvantu loru. Já to chytnu během titulkování, nebojte se. Stejně jako jsem chytnul tu bábu, který měli dát na ochutnávku teriyaki a ona jim vyprávěla o tom, jak nemůže, jak musí jít na bingo a musí jít hrát kanastu. Ale musíte dávat bacha, protože když vaříte lososa, tak losose vaří díl a potom jdete na bingo pozdě. Já pamatuju, nebojte se. Já ty nejdůležitější elementy toho loru pochytím, nemyslete si, že ne. Ok, ne, Ulane, než to uděláš. Něco, co tady můžeš sebrat. Ok, já jenom nevím, jestli se nám to potenciálně potom tady neznepřístupní, víš? Poslouchej. Quick slot 1, ok? Quick slot 4, ok? Quick slot 4, ok? Baterky jsou na svém tlačítku, to ne... Flashbang, ok? To nepotřebujeme. Vržitelný granát. Ty byly v jedničce, že jo? Vyzařuje silný záblesk světla. OK. Světlo je naše zbraň, no nemám pravdu, pánové? OK. Světelný předměty můžou jít na trojku. OK, nemyslím si, že tohle je ten typ hry, kdy dostanete 7 různých milionů typů zbraní na to, aby jsme si nemohli dovolit dát tady ty konzumovatelné předměty do hotslotu, OK? Já ani nevím, kolik typů zbraní bylo v původním Alanovi. Vím, že tam je pistole. Vím, že tam je brokovnice, vím, že tam je puška. Ani nevím, jestli dostanete nějakou automatickou zbraň. Myslím, že ani ne. Ono se to ani do toho prostředí moc nehodí. Několik typů brokovnice, několik typů pušek. Možná jenom ten základní revolver, nevím, jestli tam ani byly jiný typy pistole. OK. Ženská, myslím, že má to holuba na hlavě. OK. Víte co, to musí být velká zodpovědnost, když napíšete něco takového a stane se to realitou. Myslíte, že občas Alan Wake si přeje, aby psal slice of life, cute anime? O nějakých slečnách, co kempují někde v horách, nebo tak něco. Místo jeho děsivých smrtivražedných, mysteriózních kriminálek. Možná si fakticky přeje, aby psal tu levnou erotiku na Amazon. Ok, ani na mě nemluv, chlape. Ty parchante. Vejku! Místo toho, aspoň tak mně to přijde, že to je to, co se stalo. Místo toho, aby vzal ten revolver a střílel na hulváta, tak Alanovi přišlo důležitější a prioritnější dobít baterku do jeho vybitý baterky. Parchanti. OK, jsme na dvou zásobnících, Alane. OK, dva zásobníky a jeden náboj, OK? Vyhní do piši. Změnilo se něco i tady, nebo už to je moc pozadu? Mimochodem, máš mapu těch tunelů? Nemáš. OK, dobrý vědět. Víš co, aspoň nemusíme čekat až 4 hodiny, až jí moje SSDčko načte, jo? Ale dejme v tom všem pozitiva, no ne? OK, když Alan stvoří něco takového a stane se to realitou, tak to očividně je velký selhání zodpovědnosti.
Myslíte, že si patří? A myslíte, že si připadá? Mimochodem tenhle pucel jsem vyřešil, aniž bych věděl, že to byl pucel. Myslíte, že si připadá stejně jako ten člověk, co řekl, že bude skvělý nápad, když začneme do benzínu přidávat olovo? A pak způsobil nepředcházenou otravu olovem, která postihla Ameriku především, ale do velké míry i zbytek světa. Olovo je svinstvo, OK? Protože, hele, OK, podívejte, možná olovo otráví mysl občanů a způsobí nepředvídatelný nárůst ve zločinnosti, protože omezí uvažování lidí, jelikož jim ovlivní mozek. Ale auta pojedou o 5% líp. Občas ty rozhodnutí jsou těžký, čeče. OK, myslím, že mám svoji mapku. Zdravíčko, Tyme. O, nebo já si pamatuju, Tyme. Víte co? Upřímně to, jak na lehkou váhu to Tim bere, je based, OK? Upřímně to extrémně uklidňující. Žádný věkání, žádný hnedka po mém příchodu mě střelí dvouhlavňovou 12 gauge brokovnicí do obličeje. Nic takovýho. Jenom prostě zdar, Alane. Zdar, Alane, zdar, Tyme. Tak to má být, víte co? Už z našeho pana dveřníka. It's not great. This dream we're in. Putting a lot of robots. Snažím se uknout baterku, abych neusilnil tým, a bohužel to nejde. Myslíš, že to je sen? So you think this is a dream? I'm not ruling it out. Mimochodem, Alane, nehrb se tolik, budeš jako já, budeš mít ten gamer krok. They feel real until the second I wake up. You know, in dreams, I'm often someone else. Tak to funguje, Tyme. Different person with a different name, living a different life. Akorát myslím, že ty a já neprožíváme tu stejnou formu snu. Alternate realities, maybe. No, přesnější si myslím. Son bananas. Like door. Budu ti svítit na blambě, ale aspoň tě nesvítím do očí, OK? Ale ten náčrt vypadá povědomě. OK, nejsem rasista, hej, let's go! Rasistický alegace, bam, naplavený! And he knows that I know. He's like some sadistic mastermind torturing me. OK, myslím, že nejsi jeho první oběť, když jsem viděl, jak moc se Alan bavil v tom studiu. OK. Co je tohle místo? Připadá mě to jako sen, není skutečný. Žádný místo, všechny místo, každý místo, úplně všechny místa. Teďka New York, ne New York. Je to místa do nějakých jiných míst. Nějaký rozcesník? Je pan dveřník, ten, co se tady stará o tuhle bránu? Nebo se snaží někam dostat? Snažíš se dostat na všechny místa? Dveře, brána, portál. Aha, průchod, dveře. Víte co? Já jsem říkal. Jedna z milionů stupidních věcí, co jsem řekl, bylo, že pan dveře je naplavenina, že mnohem radši preferuju pana okno. Víte co? Myslím, že pan okno bude ten, co se bude smát naposledy, až se ukáže, že to je totálně reálná postava v téhle hře. Pan okno based. Pan dveře je naplavenina, OK? Ano? Parchante? Parchante? OK, jdou nějak rozeznat ty šulini, ze kterých se stanou superdémoni, a ty, kteří na mě tady jenom hrajou prank a ve skutečnosti se mě nebudou snažit zavraždit. Pěkná 360, ale ne. A ve skutečnosti se mě nebudou snažit zavraždit, ale jenom se po chvilce svítění odfrknou do jiný dimenze. Protože mně přijde, že oba typy vypadají stejně. Mr. Randolph měl rád Rose. Lolita moment? Ten malý úsměv, který měla. Jak pořád byla sladká, když život se snažil jí tak moc zhorčit. Nic mu do toho nebylo, co dělala v jejím přívěsu, ale ti cizinci.
ten spisovatel a jeho chytrácký parťák Barry Mentioned, let's go! OK, chtěl jsem vygooglit Barryho, ale nevím, jestli u něm bude nějaká zmínka ve dvojce, tak se vyhneme spoilerům, OK? Barry byl hňub, co pomáhal Alanovi v jednice, byl skvělej. Byl neschopnej. OK, Barry byl neschopnej, ale zároveň by bez něj byl Alan úplně v hajzlu a to na tom bylo skvělý. A byly tam celý hodiny, už dávno měla po večerce. Sáhl pro telefon a zavolal šerifovi. Nebyla Rose ta tetka v prvním Alanovi, co nadopuje Alana nějakým svinstvem, když za ní jde do toho trailer parku? Agent Nightingale nechtěl být v Bright Falls. Tyhle malí společnosti a sousedství ho odpuzovali. A nelíbily se mu ani ty stromy a neměl rád ani to kafe. Věděl, že nemožný hrůzy jsou za těma různýma obchodama a úsměvama. Zoufale chtěl auto otočit a řídit, dokud buď to neomdlel, nebo mu nedošla cesta a chlast. Měl ale práci. Měl spisovatele, který ho musel chytit za každou cenu. Světlo ti ukáže cestu. OK, tyhle malý creepy popisky ve formě těch informačních nálepek a administrativních cedulí jsou úžasný. Dodává to tomu hodně. Perfektně to podkresluje, že tohle není tak úplně realita. OK, hele, není tohle trošku jinak uspořádaný? Nebylo to předtím jako pod sebou? By mě zajímalo, jestli v sázině světě to bude pod sebou a v jeho světě to bude takhle. Já když projíždím klamovkou. Jenom si představte, že jste stín, OK, jeden z těch stínových lidí. A stojíte za Alanem a vidíte, jak čumí na televizi, stojí od ní 2 metry daleko, takhle s revolverem namířenou, upětě sleduje, co se děje v televizi. To je takový ten moment, kdy si jakožto stín řeknete, víte co, ten pisálek za to nestojí. OK, on dělá tohle s tou baterkou, OK, kde má bam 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 a tady má tu baterku, OK. Ale on ji drží takhle ze spoda. Vitamin B12, moje oblíbená kulisa mimochodem. On ji drží takhle ze spoda. Nebylo by mnohem pohodlnější držet takhle? A ne takhle? Protože jenom když si tady to zkusíte, tak tohle působí 1000x nepříjemnějc. Jo. Než to prostě obrátit takhle. Tohle působí dobře, tohle působí přirozeně. Víte co? Možná vím, proč Alan uvíznul 13. Budeš potřebovat pomoc, hodně štěstí. Možná vím, proč Alan uvíznul 13 let v očistci. The train blocked my way forward, but it was here for a reason. It had a role to play. Když to říkáš, ty jsi to napsal, ne? OK, přepiš tu scénu. OK. Můžu použít... Poslouchejte. Můžu použít tu FBI agent položku? Můžeš přepsat realitu jenom ve scéně, kde teďka seš. Nejsem tady? OK, já vím, Alane, já jsem myslel, že jsme tady. Možná protože jsem odkročil takhle sem dozadu? OK, pánové, nechte toho. Nemám bůro, OK, já nemám ani cigáro. OK, tohle se asi bude počítat jako ta scéna, že jo? Chybějící FBI agent, OK? Pojďme to zkusit. Protože radši bych tady měl Caseyho než vražedný kult, dobře? OK. Hello? Anyone there? Dead. Rip. OK. Začíná mít takový tušení, že budeme muset jít cestou vražedního kultu. Nemůžu říct, že by se mě to úplně líbilo, OK? No což, člověk se občas musí vyrazit z kopejtka, no ne? OK. OK, budu upřímnej.
nemám z toho úplně radost, ok? Jenom dělám, co je třeba dělat. Ty hulvátovsko! To je slovo, co existuje, ok? Nezapomeň použít úložiště, útočiště, aby se schoval před nepřítelem. Ok. Možná jsem se tý rady, mimochodem tohle je SVK Frankenstein. Doslova vypadá jako ona, neříkejte mě, že ne. Možná jsem se víc měl držet tý rady, hele. Ok. A někdo mě vypil všechnu vodu. To je bordel. Myslím, že tady mám nějakou minerálku. Času dost, než moje SSDčko rozpálí ty uhelný motory. Doufám, že mě to nehodí k Timovi do sejvovací místnosti. OK. Ta do prdele. OK, ne, to není tak špatný. To není tak špatný, OK? Poslouchejte. Jenom vyber tyhle nesmysle, Ulane. A poslouchej. A vypadně odsaď, OK? To za ty dva náboje nestálo, extrémně toho lituju, OK? Poslouchej. Tady vzadu byly nějaký věci. Myslím, že to konkrétně byly nějaký náboje a léčítka, či co? Když už jsme u těch léčítek, mohl bys nějaký na sebe aplikovat. OK, ty máš docela plný ukazatel zdraví, hele. Myslím, že Suga se do téhle míry léčit nemohla. OK, můžeme to vzít tudy, viď? Nemusíme to nějak stupně obcházet. Paráda. Poslouchej. Hodíme tam ten kult, ačkoliv z toho nemám radost, OK? Tak buď ty parchante. OK. Dobrý znamení. OK. Ty vypadáš jako skutečný chlapec, OK? OK, víte co? Možná by stálo za to víc mířit. Protože když míříte, nemusíte najednou grázla vyplitvat zásobníka půl extrémně cený munice. Vem s tím. Moje, OK? OK, s dovolením. Můžeme to dát? OK, můžeme tu krabice dát bokem, ale ne? Ne? OK. Zástupce Mulligan nevnímal Thorntonovo žvatlání, OK? Nemyslel si, že spisovatelé byli zrovna užiteční lidé. A s tím, že zrovna tady s jednoho po jednom pátrali, mu to přišlo jako idiotický. Rozhodně to nestálo za tu zmeškanou příležitost dát si kafe a koláč. Nebylo ani jasný, co ten člověk provedl, kromě toho, že jim utek v tom trailer parku. Je to Alan Wake jednička tohle? Mulligan věděl, že není sám. Sakra. Šerifova... OK. Rip. Snažil jsem se, OK? OK. OK, většinou to je docela z dálky, co to musíte prohlídnout. OK. New Yorkský barbecue, no nemám pravdu. OK. The story thread felt important. Okay. I could use it in one of the scenes I found. Okay, znamená to, že teďka, protože víme, že kult to polil tím gasolínem, okay? Znamená to, že teďka, když přepneme ten element na ty páliče, tak to můžeme i podpálit. Okay, teď už to vypadá spáleně. The subway car had become a burnt husk. I could get through it now. Okay. Tohle se mi líbí. Tohle je skvělý gameplay element. Nemyslím, že tam zpátky se ale něco změnilo. Okay.
Je to jenom sušený hovězí, Alane, okej? Okay? Musíš na to myslet takhle. Je to jenom sušený teriyaki hovězí, okej? Okay? Jenom nezapomeň, když lososa vaříš příliš dlouho, že můžeš přijít pozdě na bingo. Okej, okay, anebo si říkej, že to není skutečný, okej? Okay? Moje metoda, jak se s nimi pořádat, se mě líbila víc, nebudu ti do toho kecat, okej? Okay? Jsi strůjce svýho osudu, ale jsem sakra rád, že jsem z toho vlaku pryč. Okej. Okay. Tak, tak. Okej. Okay. Hej, můžeš se to říct zkrátku, jestli ti to k něčemu je. Miyazaki to znova dokázal, dámy a pánové. Alan Wake 2 je ve skutečnosti Elden Ring 2. Nic? Okay, to je jenom žebřík. Já už jsem viděl jenom ten interakční bod a moje oči zbystřily, ne? Že ne? By mě zajímalo, co teďka dělá Saga. Myslíte, že ve svým extrémně ošklivým, ale zároveň úžasným svetříku kouká na tu tabuli? Popíjí kavčo s reálným Alexem Caseym. Myslí na tu ženskou v tom bistru. A na to, jak by jí s trochou umu mohla přeříznout brzdový hadičky. Okej, okay, tohle není úplně nejlepší příležitost na léčení, ale ono žádnou jinou nemáme. Okej. Okay. Okej. Okay. Parchante. Ty vole. Laxasia the complete Lies of P. Hadr. Šulin, Grázl, Hulvát dokonce. OK. Naval, moje, OK. Víš, jsou ulané. Hoď tam jednu pořádnou, OK? Ah, u těch velkých lékárniček se musí zastavit, OK. Takže ty skutečně nechceš nechávat na boj. Když už se budeš muset léčit v boji, tak to proveďme těma malejma obvazama, dobře? A ideálně si ujistíme, že do žádného boje nejdeme bez adekvátního množství zdraví. Takhle to totálně vypadalo v Brně na Hlaváku, mimochodem, OK? I včetně těch stínových monster. OK. Pak světla nejsou nejhorší, co si budem povídat, holomku? OK. Šoupněte to tam, OK? Dobrý progres. Sebranko. Jdu se na chvilku odpočinout, OK? Jdu myslet na moje dobrý zážitky z brněnských záchodů na Hlaváku, OK? Zatím se mějte. Pápa. Děkuji za pozornost. I close my eyes, then I drift away.